Vítáme vás u podcastu Biznesnářez, moje jméno je Daniela, vedle mě je Lucie a tentokrát trochu netypicky. Zdravíme dneska našeho hosta Radima Paříka. Ahoj Radime. Ahoj dámy. Ahoj Radime. A děkuji za pozvání. No, my děkujeme, že jste dorazil. A my tradičně teď v tenhle ten čas vždycky naše hosty představujeme. Ale my jsme si říkali, že tebe vlastně každý zná, že by to bylo nošení dříví do lesa, protože tolik rozhovorů, tolik článků, tolik všech možných komentářů snad nemá nikdo jiný. Takže kdo tě zná, ten se rád poslechne o tobě něco navíc a kdo tě nezná, tak ten si to vygooglí. No já musím říct, že já doufám, že mě nezná úplně každý, protože to by byl hrozný trapas. Mě zrovna, myslím, včera někdo psal, že kdyby viděl svůj ksicht v televizi po ránu, takže by se z toho posral. A já jsem na to odpovídal, že když uvidí můj ksicht celý národ, tak to bude celonárodní průjem. A to měli možnost dneska ráno. A to měli možnost několik rán teď po sobě. A tak doufám, že na mě budete hodný, holky. My jsme na tebe vždycky hodný. My jsme na každýho skoro. A my bychom se rádi vyhnuli těm už kliše, které se prolínají všemi možnými rozhovory právě s tebou. A to, že jsi působil ve skupině Schwarzgruppe, že tam už vyjednávání bylo tvým velkým koníčkem a i prací a byl jsi na všech možných top pozicích, to víme. Pojďme se podívat na to období po vlastně téhleté etapě, kdy jsi začal uvažovat třeba o tom, že budeš sám na sebe, že budeš vytvářet nějaké firmy, že budeš sám podnikat. Jak tomu došlo? A jak si tohleto období celý zvládnul? Protože ty jsi zvládnul něco, co jiný dělají desetiletí nebo celý život za pár let. No, to je spousta průšvihů, hlavně, co jsem zvládnul za pár let a jsem mistr světa v koncentrování jednotlivých průšvihů přešlapů nevhodných výroků a špatných vtipů. Super. Já když jsem odcházel v roce 2017, tak jsem vlastně vůbec nevěděl, co budu dělat a měl jsem takovou divnou představu, že budu někde jako představenstvo nebo generální ředitel a měl jsem, třeba jsem si říkal třeba v bance nebo jako nějaká taková klidnější práce, ještě jsem nevěděl, jak si lidi v představenstvu banky vlastně nadřou, to vím dneska, když s nima spolupracuju. No a oni mě volali neustále jenom z řetězců, jo. A říkali, prostě budeš generální ředitel tady a tamhle, anebo představenstvo mezinárodní. A já jsem vlastně nechtěl jako už jít zpátky do řetězce. Já jsem říkal, že toho mám za ty roky dost prostě. Já jsem nakoukal tolik jablek, banánů, zeleniny, vajec, mléka, zkontroloval jsem tolik jogurtu a tolik otřel těch pokladních pásů, že jsem říkal, to už prostě nechci. A kromě toho, tam se vždycky rekrutuje takový jiný typ lidí do těch řetězců. Oni jsou velmi přímí, neberou si moc jako servítky. Vlastně v tom řetězci, a já jsem to jako zářný příklad, abys udělala kariéru, tak inteligence není žádná podmínka. Musíš prostě jako jenom držet lineu a v jednu chvíli, když tě dají dopředu, tak tu lineu vedeš. No a tak jsem jako dezorientovaně koukal kolem sebe a tenkrát na mě narazil jeden finanční investor a úplně mě oblbl v salonku tady na letišti Praha a říkal mi, radíme super biznis, budeme točit miliardy, stačí prostě jako když tam investuješ nějaký peníze a tak. No a já jsem tam investoval a ve chvíli, kdy jsem jako odeslal ty peníze, tak mi došlo, jako, že už je nikdy neuvidím teda. To bylo dost rychle. Do čeho jsi investoval? Ale to bylo jako nějaká jako super firma s vizema a budem dělat prostě řízenou dopravu a takzvaný track and trace a jako až jako neuvěřitelný věci. No. A vlastně celou tu dobu jsem tomu věřil, jako, že budu ten miliardář a obrovská mezinárodní skupina a tak. No a pak, když jsem jako zmáškl to tlačítko v té bance, tak najednou jsem vystřízlivěl. A ačkoliv jsem se to snažil nějak zachránit i tím, jako, že jsem tam pracoval a řídil jsem celou tu skupinu, tak to jako samozřejmě bylo jako úplně vybrakovaný na kost. Jo. Tam nebylo nic, to bylo, jak když někdo jde darovat krev a oni mu vezmou 6 litrů, jo, tak vypadala ta firma. A ledvina k tomu. A, no, tak ledvina, to už potom to musím vzít předtím teda. A vlastně a tak nějak jako jsem napracoval, prošel jsem tam, podávali na nás insolvence, my jsme tenkrát měli i jako po té skupině, protože oni tak jako různě operovali s těma penězma, tak tam byly i nějaký konflikty třeba s Ivo Rittigem, tak jeho právníci po nás šli a tak, takže jsem prošel za rok vlastně 3 insolvence, který jsme ustáli a kdyby podle mě neexistuje neinsolvenční neprávník, který by věděl tolik o insolvencích, co vím já. Jo, protože jsem byl tak zorientovaný v těch paragrafech a zákonech, že do dneška z toho vlastně jako velmi dobře těším. Takový školní, šetříš za právníky. Tak, no, nešetřím za právníky, ale umím si udělat celkem rychle názor, jestli to dělá dojem, že taky můžeme ty peníze získat. No a
když jsem tam takhle se pohyboval a v tady těchto těch investičních větrech, který ti ošlehají obličej ze všech stran, tak a samozřejmě tam jako ještě, ty tam jako vrazíš jako velkou část svých úspor. Jo? To jako není, že když jdeš spolu investovat do investiční skupiny, takže tam pošleš jako třeba 100 tisíc maďarských forintů nebo něco. A takže jsem koukal jako na to konto, který jako se výrazným způsobem stenčilo a říkal jsem, ty, jako co teď? Ne? No a mezi tím mě oslovil jeden bývalý obchodní partner, se kterým jsem vyjednával roky a roky velmi tvrdě, ještě když jsem zastupoval skupinu Schwarz, a on mi říká, radíme, tak když nás roky tak dusil v tom vyjednávání, tak já teď prostě mám projekt, celý to se to podělalo, my jsme jako do něčeho investovali, ono to krachuje, potřebujeme si to vykoupit zpátky zase z insolvence, takže i mě jako blízký téma v té chvíli. A pak to budeme teda provozovat a potřebuju o tebe poradit. Tak já jsem za ním přijel, podívali jsme se na to, začal jsem to analyzovat a v tu chvíli najednou mi jako došlo, jak se majitelé firem, manažeři, prostě jako i bohatí lidi vlastně, zcela naivně připravují na ty vyjednávání, nemá to žádnou systematiku, vlastně neznají ten systém a mně to vůbec nedošlo, že by takhle mohli postupovat, protože v tom vyjednávání jsem žil a studoval jsem to. A když jsem s ním spolupracoval, tak jsem i zjistil, že ty lidi jsou jako ochotní za to platit vlastně. Že tyhle ti lidi jsou ochotní ti zaplatit za to, že dobře provedeš celým tím vyjednáváním a dovedeš je do cíle. Takže to mě úplně spadl kámen ze srdce. Já jsem jako opustil celý investice do sledování doprav a podobných věcí. A vlastně jsem se vrhl do toho s tím, že původní záměr vůbec nebyl ty lidi nějak školit, trénovat nebo něco takového, ale skutečně my jsme jeli od začátku to poradenství pro manažery, pro majitele, pro ředitele, pro firmy. Ale pořád se objevovali, jako tak nás to i nauč, nebo nauč to naše lidi, ať se tím nemusíme zabývat. A takhle to vlastně vzniklo, no, takže to byly ty začátky. A to už bylo rovnou pod hlavičkou Fascinating Academy, nebo ne? No, to Fascinating Academy vzniklo vlastně tak, že mi řekl můj bratr, který už tenkrát mnoho let provozoval mezinárodní skupinu PR Partners, tak mi říkal, hele, tak pojď jako dělat se mnou. A já jsem říkal, co budeme dělat, cokoliv, tak si dělej, co chceš a ono to určitě bude fungovat, co mi přišlo jako fakt dobrý. To se ti stane málo, když jako si můžeš vytvořit, napsat a i vyřešit a ještě navíc jako potom i finančně zajistit svoji vlastní pracovní pozici, to jako mi přijde. To je takový sen. A když jsme jako nad tím seděli, a já říkal, člověče, jako já bych chtěl, aby ty, jenom jak se to má jmenovat, celý ta značka a to, já bych chtěl, aby jako ty lidi odcházeli vlastně fascinovaní z toho, jako co se naučí. Tak můj bratr, on má takovýhle mozek divnej, tak on mi říkal, pojď, se to jmenuje Fascinating Academy. No, a takhle to vzniklo. A bylo. Genius. Marketingový genius. A bylo. Takže takhle vlastně vznikla ta značka. No a celý jsem to vlastně takhle rozjížděl s tím poradenstvím a pak, když se na to navázaly tréninky a výcviky těch lidí, tak jsem startoval někdy v roce 2018. No. Takže 2018 to bylo v podstatě jako ucelený už systém tréninku? Ne, 2018 byla situace, kdy jsem vlastně jako vstupoval do těch firem a současně do toho se začalo nabalovat, že tu a tam jsem jako někoho připravoval a trénoval. Vzdělávání bych to nenazval, protože vraťme se k mé kariéře v retailu. Vzdělávat můžou jenom chytří lidé. Já trénuju. Okay. A zkušení trénují. A ti, co viděli, jak se to má dělat, tak se pokusí trénovat. Tak. Okay. Teď jako přemýšlím, tam bylo to, kdo neumí a tak učí, tak radši nevzděláváme, trénujeme. Radši trénujeme, no. Okay. Aby nás nemohli pak napadnout, víš co. Okay. Do toho ti ovšem skočil COVID, což jako zrovna rozjíždění firmy úplně nesvědčí. No, my jsme se rozjeli, ty náběhy byly jako nemoc rychlý samozřejmě, protože ono to není tak, že by ten trh na tebe čekal. Takže se mi podařilo udělat spoustu marketingových přešlapů a vystřídal jsem pár jako marketingových poradců a teď chtěl říct, dámy a pánové, fakt si rozmyslete, do koho ty peníze nasypete, pokud uvažujete o marketingu, že každý vám naslibuje prostě zlatý knír a diamantový chlupy, ale nic takového tam nenajdete. Najdete to, co vždycky a často je to ještě horší, protože už je to zestárlý a tak jako neúplně očišťovaný. Všechny ty jejich koncepty. A to prostě bylo, to bylo vlastně pekelný. Jo. Zase jako když koukáš na to, jak jako peníze do grafiky, do přípravy textu, do strategie a, píš, a ono se jako nic neděje. A takže se mi podařilo taky jako vyměnit takhle pár poradců a ve chvíli, jako kdy jsem vlastně narazil na Michala Ročině,
který mi neuvěřitelně pomohl a dodneška spolu spolupracujeme, protože on má velmi dobrý strategický marketingový mozek, tak jsme začali zvedat tu křivku a no a padl do toho covid. Ještě k tomu Michalovi se vrátím, protože když jsem k němu poprvé přijel na to, jako se poradit vlastně, jak na to, tak jsem tam vystoupil před tou jejich kanceláří, vejdu tam, tam byla nějaká zasedací místnost a teď já koukám a tam byly namalovány, já už nevím, kolik jich bylo, jestli dva nebo tři, ale jako byly tam normálně dva nebo tři kosočtverce na zdi. Mm-hmm. A já říkám, Michale, já se musím hned zeptat, jako, co to tady máte na stěně za kosočtverce. A on mi říká, že to je nějaký diamant excelence. Nějaká kampaň pro Renault. Nějaký marketingový diamant, nevím co. Jo. Ale já jsem říkal, hele, jako malba na uvítanou. Aspoň víš, do čeho jdeš. Je vidět, že se nebojí, to bude zajímavá spolupráce, pokud se dohodneme. A v tomhle veselým duchu vlastně pokračujeme až do dneška. No a pak do toho padl právě ten covid, kde všichni to brali jako děsupnou záležitost, zastavovali se jim biznesy. A my jsme okamžitě přeorganizovali ten systém, jako velmi flexibilně, to je velká výhoda, je ta retailová škola, kde vlastně začínáš každý den na novo. My si to lidi neumí představit, ale v takové prodejně prostě vy každý den začínáte znovu, protože prostě ty věci tam vyprodáte, jo? Takže někdo musí vybalit, přijde nový zboží, něco odchází, něco se vylistuje, něco je špatný. Často vám nepřijdou prodavačky, takže začínáte i s novýma prodavačkama. No a ten covid byl úplně stejný jako v té naší branži. Takže jako my jsme zavlili směr a já musím teda říct, že covid, když pominu všechny ty zdravotní, ekonomické a další dopady, tak pro nás to byl vlastně jako dar z nebes, protože my jsme se do toho vrhli úplně naplno a díky tomu jsme jako vyrolovali kompletně celý ten koncept a začali jsme růst. Hmm. Jak to vůbec je s vyjednavačskou komoditou v Čechách, protože se začínal v takovém novém oboru, tak jak to je? Tak ono, to není úplně jako nový obor, tady se lidi pohybovali, my máme tady samozřejmě policejní vyjednavače, kteří jsou etablovaní 25-30 let a to vyjednávání tady v České republice začínala skupina lidí, jeden z nich je pan Vymyslický, který dlouhou dobu i řídil vyjednavače policie České republiky, oni i byli ve Spojených státech se to naučit, takže jako není to nový obor. Pak je tady pár lidí, kteří to vyjednávání nějak se naučili někde. Pak je tady pár dobrých lidí, já bych jmenoval třeba Víta Prokůpka, ačkoliv my spolu občas nesouhlasíme, občas často nesouhlasíme v tom, jak se dostat do toho cíle. My nemáme spor o tom, že se máme dostat do cíle, ale jak, tak přes toho považuji za odborníka, napsal skvělou knihu, kterou vřele doporučuju. Ano, a pak jsou tady lidi, který, o kterých my nemůžeme dohledat vůbec, kde tu věc naučili. Nemají za sebou žádný track record, pořád jako si nějak pletou věci typu manipulace jiných lidí, mediace, pouštějí do toho nějakou socioekonomickou psychologii a podobné věci. A když se poslechnete jako podrobnějc, tak zjistíte, že oni vlastně jako citují dvě, tři knihy a z té praxe taky nic nemají. No a pak jsou tady lidi, a to už jako úplně nejhorší, kteří se i chlubí tím, že ani nikdy nic nečetli a že oni jsou jako takový pouliční vyjednavači, jako že se to učili jako za pochodu, což je dobrá metoda, protože jako všechny vlastně činnosti lidský jsme se učili nějak jako za pochodu a pokus omyl, ale v době, kdy je vyjednávání vědecký obor, kdy ho můžete studovat na univerzitách, kdy z toho děláte mezinárodní zkoušky, kdy je etablovaná mezinárodní komunita vyjednavačů, tak prostě učit se pokus omyl a tímhle způsobem pak devastovat vlastně ty svoje klienty a ovečky mi přijde jako fenomenálně hrůzostrašný. Takže ta komunita tady je, ale těch dobrých je skutečně pomálu a je mi to líto a vlastně mi z toho nabletí. No, tak. No a teda jako bylo ti z toho tak jako nevolno, že to vedlo k založení asociace vyjednavačů, nebo co byl ten motiv? No, založení asociace vyjednavačů vlastně bylo z toho důvodu, že když cestuješ po těch zemích a stýkáš se s těma mezinárodníma vyjednavačema, baví se s nima, teď jako vidíš, že fungují různé instituce, které dbají na kvalitu, něco jako jsou cechy odborný třeba, tak jsem říkal, tak my tady v České republice jako nic nemáme, co by hlídalo nějakou odbornou kvalitu, a teď bez ohledu na toho, od koho ty lidi pocházejí. A pohrávali jsme si s tou myšlenkou, já jsem to i před lety, a já nevím, kdy to bylo, 2019 možná, nebo na začátku roku 2020 právě i diskutoval s Vítem Prokůpkem, kdy jsme byli na večeři. A říkal jsem, ale musíme udělat něco, ať prostě držíme nějaký standard,
aby prostě, když přijde někdo a chce si objednat někoho na školení, na trénink, na workshop, na prezentaci, anebo i na vyjednávání odborníka, tak aby zatím stála nějaká instituce, která řekne, ano, ten člověk má nějaké znalosti a jako nesáhneš vedle. Protože když si objednávám odborníka na něco, a teď dáme příklad ten marketing, tak to jako není proto, že bych ho bezvadně rozuměl marketingu. To je proto, že to právě nerozumím a doufám, že ten člověk na druhé straně mi pomůže a rozumí tomu. A to vyjednávání je taková mystická disciplína, obestřená spoustou pohádek a příběhů o tom, jak někdo vyjednává s mafiema a o únosech dětí a tak prostě. Tak jsme říkali, prostě tohle to musíme udělat. No. A spojili jsme se právě s tou mezinárodní komunitou, to dalo dost práce. Já jsem je obletěl všechny. No. V současné době asociace vyjednavačů je mezinárodní organizace. Máme pobočky nejenom v Praze a v Bratislavě, i v Londýně, v Hongkongu, v Bostonu a budeme se rozšiřovat i dál. Míříme do Afriky, míříme do Tajska. Takže dneska ta komunita už je velká. No. A jsou tam výrazné osobnosti a další, jako další buď přicházejí nebo alespoň spolupracují. A díky tomu musím říct, že i jako mně se daří zase rozšiřovat svoje znalosti, vědomosti a perspektivu jako tím, že se s těma lidma bavíme. No a kromě toho je důležitý, že asociace je otevřená všem, my jsme ji otevřeli jako úplně všem. To jedno, jestli někdo používá systemické vyjednávání nebo vyjednávání na základě zájmu, který učí Harvard, nebo třeba krizový vyjednávání, policejní vyjednávání, to nehraje roli. Ten základní atribut pro vstup je, aby to vzdělání, které ty lidi mají, bylo věrohodné a byla to instituce, která má nějaký kredit. To znamená kniha. Nebo doma na tiskárně inkoustové vytištěný certifikát, který jsme si navzájem podepsali. Prostě pro vstup do asociace nestačí a my s takovými lidmi ani nechceme mít nic společného. A představte si, že já na LinkedInu třeba občas vidím lidi, kteří jako mají certifikáty, kterým vydala jejich vlastní organizace, který si dokonce sami i podepsali a říkají, že kvůli tomu, že strávili hodinu a půl na přednášce nějakého mezinárodního vyjednavače, který je ale odborník, tak si dali ten certifikát, on jim to tam taky podčmárne, ono je to jedno, jaký podepis. Lecos často nevím, co to je. A po hodině a půl jako řeknou, tak teď jako to můžu učit taky, jo, protože jsem jako úplně jako super bezvadný odborník. No. A ono nestačí to jenom jako si přečíst knihu a být hodinu a půl na konferenci. Tu věc musíte studovat, musíte se v tom zlepšovat, musíte se pohybovat v tom prostředí. Musíte být i v tom mezinárodním prostředí věrohodná osobnost. A jako ve finále musíte mít prokazatelný vyjednávací výsledky. To prostě to tak je. To je překvapení. No. Jo, je to, jak kdyby třeba primář prostě na chirurgii to tak jako si o tom všechno přečet a pak by tam chodil všem říkat, jak to mají řezat. Ty břicha a klouby. To snad naštěstí se neděje, ale je teda super, že v asociaci to drží laťku kvality. A ty jsi se nebál hlavně nasadit i laťku cenovou. To by se vlastně podařilo něco, čemu se říká urvat se někde z trhu, urvat se z ceny a v podstatě nasadit jako hodně kvalitní cenu. No, kvalitní cena, ono to je tak, že jako my zatím máme kvalitní služby. Kromě toho, jako že těm lidem zprostředkováváme skutečně jako nejnovější informace a to nejlepší know-how a všichni mý kolegové a mý kolegyně prostě se vzdělávají a skutečně jako lítají do zahraničí. Já bych mohl jmenovat teď, že jako Nikola Badinčepková tak prostě má za sebou vyjednávání na Harvardu. Adam Dolejš byl teď ve Spojených státech a byl tam na velmi jako výběrovým prestižním tréninku mediace u nejlepší mediátorky Spojených států, která zastupuje americkou vládu při konfliktech. Je prostě ty věci jako nepadají takhle z nebe. Není to zdarma. Když je pošleš prostě na IMD třeba Georgeu Colerizerovi, tak to prostě jako stojí třeba 25 000 franků a ještě tam ani nepřijeli. Jo? A jako všechny tyhle ty věci, když je děláš jako mnohokrát ročně a opakuješ mnohokrát ročně, tak na ně musíš zase zpátky vydělat na druhou stranu, ale ty lidi mají záruku, že dostávají to nejlepší, co dostat můžou v tom vědění, co my jsme schopni sehnat. A k tomu ještě navíc. My jsme řekli, že prostě všechno, co děláme, tak děláme na poprvé, okamžitě dobře a dobře znamená v maximální možné kvalitě, kterou můžeme doručit. Takže ty lidi musí přijít do hezkého prostředí, musí mít jako super jídlo, musí mít, i když nalíváme prostě nějaký bublinkový alkoholický nápoj, tak to prostě není takový ten jako za 116 korun od někud, kde pak ráno nevíš, kterou stranou vlastně se máš natočit do té záchodové mísy, protože ti není úplně dobře.
A jako všechny tyhle ty věci okolo, i včetně toho, že ty vyjednávací místnosti jsou k tomu zařízený, který máme, máme obrovskou knihovnu, ale máme třeba i jako relaxační místnosti, kde ty lidi prostě jako si můžou sednout na pohodlnou sedačku, protože hold, ať už je to i vyjednávání, anebo je to trénink, anebo je to třeba jenom strategický poradenství, tak to trvá dlouho a potřebuju si odpočinout a nemůžu tam sedět prostě na nějaké stoličce, kterou tam přines prostě pán, od kterého by si nenechala ostříhat ani nechty. Jo. Takže jako to všechno kolem dokola tvoří celý ten systém a kromě toho my i chceme, aby, a to platí teď v celé firmě, to není jenom Fascinating Academy, ale platí to pro PR Partners, my chceme, aby naši lidi, kromě toho, že ta práce je baví a že se vzdělávají, tak aby z toho mohli i jako velmi slušně žít. Jo, protože já si myslím, jako, že takový ty nízký platby, jo, tak je to 374 korun za hodinu, jo, tak to prostě nevede ani ke kvalitě, ani ke štěstí, ale nevede to ani k růstu ekonomiky. A v tomhle ohledu třeba mým velkým vzorem je Švýcarsko nebo Singapur, jo, kde prostě jako ty lidi, kteří něco umějí, tak prostě vydělají slušný prachy a díky tomu i roste ta ekonomika. Jo. Tahle ta spirála toho šetření slev, letáků, prostě já to mám úplně plný zuby, protože ty lidi jak furt všude chtějí slevu a furt jako běhají po těch obchodech a koukají do letáku a furt všude jako se baví o tom, jestli mají zaplatit o 30 korun víc nebo míň, tak na konci to ale vede k tomu, že vlastně oni když platí míň, tak když vezmeme tu spirálu, tak prodavačka na konci vydělá míň, takže ona je taky schopná zase pustit míň, takže oni na konci zase jako vydělají míň. Jo? To je uzavřený kruh. Takže já říkám, prostě plaťte dost, všichni vydělají víc, my vyděláme víc a v jednu chvíli prostě to bude fajn a budeme prostě jíst konečně třeba kvalitní šunky a salámy a sejry ze Švýcarska, kde já jsem tam teď byl, strávil jsem týden na horách nedávno právě s nejlepšíma vyjednavačema světa a já jsem v životě neviděl tak čistý krávy. Jako tam, jo. Já jsem úplně, oni nás tam vzali na to jsem úplně nečekala, že řekneš. Oni nás tam vzali na nějakou farmu. Už mi z toho spadl mikrofon tady. Oni nás tam vzali na nějakou místní farmu normálně. A já jsem úplně na to koukal. To byly krávy normálně. To bylo úplně jako čistoučký, takový, jako žádná prostě, jako, víš, jak vypadá na mě, krávy, a teď jako krávy i smrdějí, a tam jako bylo cítit, že to jsou krávy, ale jako nesmrdilo to tam v kravíně, prostě, jo, takový, to. A já jsem říkal i tomu majiteli té farmy, já jsem říkal, tak čistý krávy jsem v životě neviděl, jo. A já jsem pak išel mezi ty krávy normálně, a do mě se i zamilovala kráva. Vidím, že to byl hluboký zážitek. To bylo hluboký, protože když se potom setmělo, my jsme tam byli do večera, tak ona ta jedna kráva furt jako chodila za mnou takhle. A ona mi dávala i pusinky jako na ruku a tak ho do mě šťoukala. Já dvě hodiny ty otázky tady. Ale to je jako signál prostě, že a ty řeknu, i kráva, kterou jako ve finále máš sežrat, jo. Když je tam šťastná, je čistá a dokáže se i vlastně do toho, kdo jí sežere, zamilovat, jo, tak to musí být přece jako dobrý systém. No, je to báječné. Zabím, že ona to netušila, jo. A nebo máme stockholmský syndrom, to je krávě, že to je taky možný. Já jsem chtěla navázat na to, že ty to děláš jenom kvalitně, pak jsi mi to rozstřelil těma krávama, ale že to děláš i hodně intenzivně. A vzpomněla jsem si na to proto, protože včera jsme zrovna měli třetí den tréninku pro naše členy boardu. A když bylo těch 10:30 večer, tak někteří říkali, tyjo, jako 14 hodin v kuse. To je masakr, proč to rozložíš, radíme do více dnů? A ty jsi dělal takový výborný jako vysvětlení. No, ono to je proto, já začnu úplně jinak. Jsou lidi, kteří předstírají, že je možný, abyste se naučili vyjednávat, když někam tak jako jako nějaký hobby vyjednávač přijdete na 2,5 hodiny, jednou za 14 dní třeba, nebo jednou za týden. Online. No, musí to být nutně online, ale tak můžeš přijít i online, že jo, to je... Lucie má nějakou zkušenost, jakože se prošoupne třeba tím bezdrátovým internetem. A já to vždycky srovnávám třeba, když se učíte cizí jazyk. Zkuste si představit, že se cizí jazyk učíte 2 hodiny jednou za 14 dní. Jak dobře na konci budete mluvit. A jsou osvědčený koncepty třeba ve výuce cizích jazyků, kde když se to prostě chceš naučit a chceš to naučit rychle, tak prostě dostaneš třeba týdenní nalejvárnu od rána do večera, já teď nebudu jmenovat tu jazykovou školu, a má to fenomenální úspěchy a oni jsou jako slavní po celém světě a každý nakonec vezme ty peníze, kdo se to potřebuje naučit a jde tam, prostě nechodí tady na tyhle jako podezřelý kurzy. Když se podíváme na výcvik vyjednávání a podíváme se na třeba policejní složky,
Tak oni trénují vyjednávání, oni mají na to kemp, tam jako přijedeš a ty jsi tam od rána do večera prostě a trénuješ jako pod velkým, velkým stresem 10, 12, 14 hodin, protože, a, teď, jako jsme, a trénují mimochodem tak i speciální jednotky, nejenom vyjednávání, trénují tak tajní agenti tajných služeb a ten důvod je úplně jednoduchý. My nepotřebujeme, abyste se to naučili. My potřebujeme, aby se ta systematika, ten rámec toho, jak se to dělá, do vás otiskl. A k tomu musíme vyvolat takzvanou neuroplasticitu. A, tu ne, a té nedosáhneme ve chvíli, když tam není stres a není tam vysoká zátěž. Teprve tehdy je tam ten otisk. A když tam je, tak i když to nebudete používat už nikdy, tak ten otisk tam zůstává a vy dokážete rozpoznat, co se na druhé straně děje. Ale když s tím otiskem dál pracujete, to vyjednávání zkoušíte, nebo k nám chodíte, protože máme pravidelné akce, ty lidi se u nás můžou zavyjednávat, to je zase jako jsou lidi, kteří šíří takový jako žvásty, že k Paříkovi přijdete, on vás vyplivne, už nikdy nepřijdete. No, tak jako nás, kdo chce, vždycky může přijít, tam máme pravidelné akce. My jsme tam furt. A někteří jsou tam furt dokonce. A někteří přicházejí opakovaně. Tak, ale samozřejmě, že děláme jako ty refreshe, tak pokud s tím pracujete s tím individuálně a i třeba můžete přijít, když máte zájem, tak naopak jako se razantně zlepšujete, protože právě je tam ten otisk. A všechno ostatní jsou výmysly. Mimochodem, úplně stejným způsobem pracují nejprestižnější instituce. Když pojedete na Harvard, tak to taky není, že byste tam chodili jako na hodinku týdně. Jo? Ale vy máte jako velmi intenzivní, od rána do večera, ještě v noci musíte dělat úkoly. A je to právě proto, aby to vyjednávání, anebo třeba i trénink mediace, se vám dostal pod kůži. Já když jsem studoval na Harvardu nebo na univerzitě St. Gallen, tak teď vezmu ten St. Gallen, to byl obor mezinárodní vyjednávání, tak tam, když přijela v tom semestru, tak tam prostě strávila celý týden od rána do večera jenom ve vyjednávání. A to není náhoda. Hmm. Ty lidi nejsou prostě žádní blbci. A naopak to mají podpořený výzkumem a jako i dlouholetou zkušenost, že tam je ta zkušenost a pak to ještě jako potvrdí tím výzkumem. No a to je ta metodika, kterou my děláme, protože je velmi, velmi osvědčená a vede k tomu, že ty lidi odcházejí a jsou fit. Samozřejmě to funguje jako řízení auta. Když nebudeš sedat do toho auta, tak víš, jak se řídí a rozpoznáš, že na křižovatce jako by měla být přednost zprava, ale když neřídíš, tak ta dovednost se jako ztrácí. Takže to, co my chceme, je, aby ten systém byl maximálně efektivní a aby ty lidi, když odcházejí, tak nejenom, že měli sebevědomí, ale měli i respekt. Protože si prožili ty složitý stresové situace v tom vyjednávání právě na našem tréninku, kdy už nemohli, když byli vyčerpaní, když už to chtěli vzdát. A když na konci dokázali v dohodě, kde není možnost dohody, kde se jako nepotkávají vůbec, postavit mezi těma stranama takový zlatý most a propojit to, aby našli lepší výsledek, než předtím si mysleli, že by šlo. No, slyšet na konci včera, ty jsi tam nebyla, ale musím říct, že znáš ty, o kterých budu mluvit, tak když vnímáš od majitelů nebo ředitelů jak malých, tak těch největších firm, tu zpětnou vazbu, jak se dívají na přípravu na vyjednávání zcela jinak, jak se dívají na ten průběh, jak se dívají na to, jaké tam doma role, takže jim to za ty tři intenzivní dny totálně změní život. A už po těch prvních dvou dnech najednou vidí, jak ti ostatní nejsou připraveni. A jak oni sami se můžou zlepšovat. No, a nejenom to vlastně díky tomu, když ty lidi pak přijdou zpátky do své firmy, tak oni dokážou jako velmi rychle připravit, nabrýfovat ty svoje kolegyně nebo kolegy, kteří mají něco vyjednávat, a ty nemluvím o žádným extrémním vyjednávání, ale jenom prostě jednoduchý věci, nějaký mantinely, hranice, klid, mlč, zapisuj si poznámky a ptej se. A tohle to, když oni s nimi rychle projdou, natrénují to, prostě nezaberete moc času, tak už mají teď jako razantně lepší výsledek. A přitom je to taková blbost. Ano. A možná jako nevím, jestli je to jenom o vyjednávání, protože já jsem shodou okolností dneska měla obec jedním z absolventů tvýho vlastně kurzu vyjednávání. Kurzu? Výcviku, tréninku. Tréninku, dostaneš 25. No Daniel. My ale jsme se, ale my, krásně zareagoval. Zase do kolata. No, my jsme tady předtím rozebírali jeho linčování, tak... tak já teda tu lichotku vynechám. Je to jednější, ale je rázný téma. A bylo to moc krásný, protože říkal, hele, to není jenom o vyjednávání, já teď na tu firmu vlastně na celou koukám jinak.
A to mi přišlo jako velmi zásadní, protože ono je to vlastně systém přemýšlení o věcech. Je to systém přemýšlení a třeba Harvard přišel s tím, že vyjednávání je leadership. Mimochodem i univerzita IMD ve Švýcarsku to takhle učí a propojuje vyjednávání a leadership. A když se na to podíváme, tak my ve vyjednávání musíme vlastně jako zvládat řídit lidi, motivovat je, neblokovat je, deeskalovat situace. Jako to, co dělá každý správný lídr ve své práci. Takže to můžeš převést do jakékoliv sféry života. A prostě to zlepšuje život, vyjednávání zlepšuje život. Je to tak? Ale... Když se to nenaučíte od nějakého podezřelého šamana s baťuškem, který volí levicový extrémisty, kouše si nechty a tropí podobné alotrie ve svém těle s obrovskou nadváhou. To snad ani není možný. Je to možný, to je můj obraz toho, jak to vypadá, když je to fakt špatně. Já jsem se chtěla zeptat, koho jsi popsal zrovna. Ne, to je imaginární obraz. Ne, to jsou noční můry takový. No, to má radím probudí, takhle. Když se probudím v noci spocený, říkám, ne, tyhle lidi prostě do vyjednávání nenech narodit. Ale my jsme se ještě vlastně k tomu marketingu jsme říkali, OK, děláš to skvěle, děláš to efektivně, dokážeš z lidí vyždímat maximum, dáš jim naprostou kvalitu. Ty vlastně dokážeš i, ty jsi takový jako totální mistr v detailu, kdy ty to, co dodáváš, je složeno z milionů drobných, ale perfektně zapadajících kousků. Všechno to dává smysl a končí to až potištěným toaletním papírem na tvých toaletách, kdy prostě ty účastníci říkají, prostě to je neskutečný, to je tak propracovaný. Tohle je marketing, nebo to seš ty, radíme a takhle vypadá i tvůj život? No já musím říct, že vlastně mě k tomu vycepovalo karate kdysi dávno, protože když jsem soutěžil, tak já jsem se zabýval oběma disciplínama, ta jedna se jmenuje kumite, to znamená zápasíš se soupeřem, a ta druhá se jmenuje kata, to jsou nějaký sestavy, kde vlastně jako ukazuješ ty techniky, jsou jako předepsané ty stavy, ale děláš je do vzduchu. A ten problém byl, že mně se dařilo velmi dobře jako na českém poli, já jsem vyhrával mistrovství republiky právě v tom zápase, a když jsem přijel na mezinárodní soutěž, tak tam jako už nebyli, tak tam už byli jako lidi, kteří byli srovnatelnější, a teď jako srovnatelnější, jako nade mnou srovnatelnější. A vždycky, jako když šlo nějak do tuhýho, tak já jsem nějak blbě třeba trefil a jsem působil zranění a tak, a prostě jako nebyl to ten koncept. No ale současně prostě jako jsem nemohl vyhrát. A současně ale s tím jsem soutěžil právě v těch sestavách, kde zatímco v tom zápase jako důležitý, musíš mít dobrou techniku, dynamiku, stabilitu, výbušnost, koncentraci, ale pořád jako ta technika nemusí být perfektní. Ale v těch sestavách ta technika, kterou tam ukazuješ, kromě toho, že splníš všechny ty věci, které jsem předtím řekl, tak musí být perfektní. A tam se dbá na absolutní detail. A to jsou jako mini detaily. To prostě, jak máš takhle složený palec, jo, já to ukážu do kamery, jo, jestli takhle nebo takhle, jo, prostě lidi řeknou takový blbosti. Jo. Pod jakým úhlem máš ruku, nebo jak ti směřují chodidla, jestli jsou jako rovnoběžně, nebo jestli jsou vytočený jako o pár stupňů. A všechny tyhle ty detaily ty rozhodčí hodnotí, protože ono to karate je postavený na principech fyziky, kde dochází prostě při útoku nebo obraně ke sčítání vektorů. Prostě jako klasická fyzika. A když prostě máš to jinak nebo stojíš jinak, tak ta věc nefunguje a nemá ten efekt. No a s tímhletím smyslem pro detail, kde i řešíš vlastně kimono, jak vypadá, jakou délku budou mít rukávy, aby to dobře vypadalo, jak budeš mít zavázaný pásek, jestli ty konce jsou stejný, z jakýho hedvábí bude ten pásek ušitý, co budeš mít na tom pásku vyšitý, jo? Jak budou dlouhý nohavice a všechny jako tyhle ty věci. Když to děláš jako od malička takhle, tak tě to vycepuje v to, že pak prostě vidíš, že má někdo jiný knoflík prostě třeba. A mě úplně, vždycky jako mě úplně ujede oko na to a ty říkám, raďme, nesvuď prostě, jo, ty lidi. Jo, prostě oni jsou šťastní i s jiným knoflíkem. A furt mi tam, tam to oko visí. No a v tímhle, jako když si vlastně projdeš tady v tom vrcholovém sportu, a já si myslím, že i díky karate jsem vlastně udělal tu zářnou kariéru tenkrát v retailu, protože se říká, že retail is detail. To znamená, tam se hodně zabýváš detailama, tak pak ti to nepřijde vůbec divný. Rozumím ale tomu, a to jsem pochopil právě, když jsem opustil ten retail, že těm lidem kolem mě, který jako buď na mě narazí, nebo se mnou spolupracují u nás ve firmě, nebo mě tak jako znají, tak jim připadnu jako úchyl. Takhle jsem to řekla.
Ne, to jsi to neřekla. To jsem to neřekla, veď. Ale mě prostě na tom zajímá jedna věc. Spousta majitelů firem a spousta lidí ve vedení firem tak vlastně detaily zanedbávají, protože říkají, na to nemám čas, já potřebuji jako řešit tu masu. Jak to děláš? Tomu rozumím a já jsem velký příznivec rychlosti. Já vždycky říkám, pojďme to rozjet a doladíme detail a doladíme to do té kvality. Takže my, když řešíme nějaký nový koncept, nový produkt a teď dám i příklad jako nový nabídkový list, tak já to nepotřebuji mít jako na první dobrou v tom absolutním detailu, tak jak bych to chtěl, musí to být funkční. Mm-hmm. A teď já dám příklad jako velmi funkčních věcí, které nejsou jako překrásný a řeknu dotažený v tom detailu. Amazon. Když to je děsivý, ten e-shop, nebo Alza. Jo, to je, a teď jako můžeme vzít spousta takových firm. Takže rozjet to velmi rychle, pojďme začít, pojďme otestovat i chyby, protože když jako odladím nějaký super detail na nefunkční věci, tak to je jako, to jsem spláchal ten čas a peníze do záchodu, jo, tak není dobrý. Takže velmi rychle to rozjedeme, ale to, co potom vyžaduju a na čem pracujeme, je, abychom to dotáhli do té ideální japonské sakury, jo, kde jsou všechny ty okvětní plátky stejné. Tyjo, to znělo úplně. Já bych se vrátila k tomu sportu. Je to karate i důvodem, že máš v podstatě, jak ty říkáš, rád konflikt, nebo že je to potřeba se to naučit, nebát se jít do konfliktu? No, něco jiného je, když jdeš do konfliktu, takže víš, jako, že toho člověka můžeš trefit třeba. A tu a tam musím říct, že bych se k tomu i rád vrátil, k tomuhle konceptu, když vidím některý lidi. Že to rychlejší. Ta představa, jak prostě moje noha letí na jejich čelist a ono to hezky praská, tak jo, to jsou prostě, ty zuby se tam valejí a tak. Je to hezká představa, my už to neděláme, nejsme vikingové, aby jsme rabovali, plenili a znásilňovali takhle na potkání. Takže ten verbální konflikt pro ty lidi je mnohem těžší. A ono to moc nesouvisí s tím postem v tom karate. Ono je těžký to vyjádřit, protože jako my jsme vlastně jako převálcovaní rodičema, školama a tak dále. Jo? Protože když ty posíláš, jako, nebo si posílala svoje dneska dospělé děti do školy, že říkala, chovej se slušně. A teď jako to dítě najednou jako se začne vytvářet nějaký omezující systém. Že? Když ty lidi jdou poprvé do práce, tak dostávají takový rady, jako buď seriózní třeba. Jo? A všechny tyhle ty jako pouta, kterými jim nasazujeme na ty ruce, nebo nám nasazovali taky, vedou i k tomu, že ty lidi ani jako neumějí vlastně říct, o co jim jde. Jo? Že tak jako našlapují kolem a nejsou schopní ten konflikt otevřít. A pak jako vzniká to, že oni jako něco chtějí. A vlastně není to, co oni chtějí. Takže já říkám těm lidem, vždycky zdůraznuju, hele, zatímco lidi chtějí, je nějaká otázka a za tou otázkou je další otázka. Mimochodem, když se vás lidi na něco ptají, tak za jejich otázkou je nějaká úplně jiná otázka. A to je to, co my vlastně jako učíme zpátky. No. Aby se nebáli si říct o to, co chtějí, aby se nebáli se zeptat. Tam totiž nejde o to, že něco chceš, nebo že se na něco ptáš. Tam jde o to, jakým způsobem to, co chceš, nebo tu otázku doručuješ, jak ji zabalíš, jak to jako dopadne do toho nervového systému toho člověka na druhé straně, jakou hormonální reakci to vyvolá. Ty můžeš štít strašně moc. Jo. Nikdy žádná dohoda neskolabovala na tom, že někdo hodně chtěl. Ale každá dohoda skolabuje na tom, že ty lidi prostě použijou blbej tón. Ten tón. A nebo blbou formulaci. A nebo si o to vůbec neřeknou, jako to je úplně nejlepší. Jo. My se bavíme vlastně o slovech, o formulacích, o tónu, ale ty docela často zmiňuješ i neverbální komunikaci. Je to něco, čemu se teď víc věnuješ, nebo čemu je potřeba taky dávat větší pozornost? No, to není, že by se tomu věnoval poslední dobou. Jsem absolvoval právě u Joe Navara tyho Body Language Academy. Spíš, jako, co mě zase jako děsí, kolik věcí a jako po takových až nonverbálně komunikačních pomluv a podobných tlustostřevoidních exkrementů koluje o tom, jako co znamená. Mm-hmm. Například? Například, jako, že když ty lidi si dají takhle ruce, tak s tobou nesouhlasí, yeah. A když si dají ruce takhle, v háji. Drbu do mikrofonu, rozumíš, že? To dobře, ale. A mně se to stalo i přímým přenosu.
Tak a když mají ty prsty takhle, jo, tak se jako se chystají k útoku, jo, tvoří takový ten falický tvar, jo, to znamená jako chtějí být dominantní a když si dají nohu přes nohu, tak prostě lžou a když mají ruce za zádama, tak něco skrývají, protože to jsou větší blbosti jako v životě, ale v životě neslyšel. Jo. Já dám jeden jako klasický příklad. Lidi říkají, že když má někdo ruce za zádama, takže to znamená, že něco skrývá nebo že se stydí. To vůbec není pravda. Podívejte se na silové složky, jak stojí. Teď oni stojí, mají lehce rozkročený nohy a ruce za zádama. Podívejte se na nějakého zlýho profesora, který, vzpomeňte si na něho na Gimplu nebo na vysoké škole, tak ti chodili s rukama za zády. Anglická, říká se tomu postoj anglické královny. A znamená to, nechte mě být, já tady s vámi nechci být. Jo. To je naopak důkaz velké dominance. A tyhle ty blbosti, ty lidi šíří. Nebo když má někdo ruce takhle, tak s tebou nesouhlasí. Já mám nejlepšího kamaráda, ten má furt ruce takhle, protože ho bolí rameno. Jo, tak to by jak musel nesouhlasit. A s touhle ty lidi odvozují nějaké věci. Takže my tu nonverbální komunikaci posuzujeme vždycky v kontextu. To znamená, koukáme na to, jak ten člověk vlastně je v nějaké situaci, kdy došlo ke změně, co k ní vedlo a co se děje. Například, že stabilizuje svůj limbický systém. Jo, jsou prostě jako citlivější místa na těle, všichni je znáte z nejrůznějších, někdy i hezkých životních situací. A ty lidi ve chvíli, když třeba začnou být nervózní, jsou nesví, tak oni se potřebují stabilizovat a začnou a třeba jako si uhladí kalhoty, jo? Protože vnitřní strana stehen je citlivější, to doufám už všichni zjistili. A jak si uhladějí ty kalhoty, tak prostě stabilizují ta nervová zakončení. To tělo to samo vyžaduje. To není náhoda, že tě najednou začne lehce svědit ouško. Jo? Co jsem řekl? Ouško. Tak, uši mají jenom velký lidi, že jo. A není to náhoda, jo, protože ten limbický systém vyžaduje tu stabilizaci. Mm-hmm. Jinak by prostě došlo k takzvané reaktanci. To znamená, že přestaneme tu situaci zvládat a ten limbický systém nás dopředu varuje. No a to jsou věci, které sledujeme, které chceme vidět a dost to pomáhá. Jenže to není jako tady zase na přečtení knihy. Jo. Na to jsou prostě koncepty, musíš to studovat, musíš jako sledovat ty figuranty, musíš sledovat ty simulace, musíš sledovat ty situace, ve kterých se to mění, protože ty lidi před námi s tímhletím pracovali po stovky a stovky let a pak to nějak jako verifikovali a pak se to systematizovalo a je z toho opět jako obor. Jo, není to, že si přečtu knihu Joe Navara a teď jsem jako i odborník na nonverbální komunikaci. To se tady děje, ale tyhle věci. Mě jenom jako zajímalo, víš, to vypadá jako, tak teď budeš celý život studovat vyjednávání, protože abys byl fakt jako profik, tak tomu musíš zasvětit spoustu času. Teď budeš celý život studovat nevervál. A teď by mě teda zajímalo, jak to jako takový jeden radím všechno stihne. No, já bych začal tím, jako, že nemusíš. Jo? Ono, to je jak řízení auta. Každý jako nepotřebuje být zrovna jako Niki Lauda, jo? Když ten taky občas naboural. Ale jako nepotřebuješ jako jet vrcholově, potřebuješ znát ten systém, ale potřebuješ umět dobře řídit, abys nespůsobila nehodu. Takže ty jdeš do autoškoly, budeme jí říkat třeba vyjednávání nebo čtení řeči těla, projdeš tou autoškolou a pak v běžném provozu ty věci zkoušíš a taky jako asi nemačkáš ve svém autě všechny tlačítka, předpokládám. Byť tam jako jsou, jo. Nebo nejdeš a nekontroluješ pokaždé, jestli ti blikají všechny blinkry a jestli máš jako napuštěný všechny pneumatiky. Byť máš dneska senzory většinou, ale jo, prostě jako neděláme to. No. A v tom vyjednávání je to vlastně stejné. Ale pokud někdo chce být vyjednávač, nebo se tím chce zabývat, nebo ho to baví, jako tak je to skutečně celoživotní neustálá cesta, kde i ti nejlepší na světě, jako je třeba George Colerizer, když ho budu jmenovat, absolutní legenda, tak oni se neustále zlepšují. Já třeba teď, já si nemyslím, že bych byl amatér, že bych byl nějaký vyjednávací čárifuk tady, který jako vypouští nějaký zabarvený plyny, aby nebylo vidět, že vlastně nic neumí. A přesto, že mám ty mezinárodní zkušenosti, vystudoval jsem ty programy na těch univerzitách, tak třeba jsem pozval jsem mnohokrát opakovaně mezinárodní odborníky. Teď přijede Salva Badillo, budeme s ním mít jeden z nejlepších vyjednávačů světa, má na starosti Latinskou Ameriku, krizový vyjednávání, a nejenom v biznesu, ale i o rukojmí. A on k nám přijede na konci srpna, bude tady mít dvakrát dva dny trénink, je tam omezená kapacita a to není jako, že bych tam jako nějak přikukoval,
jo, a hrál se jako na velkého velitele nebo něco. Ne. Já tam budu taky trénovat. Jo, protože to dává absolutně smysl, protože ten člověk přináší něco, co prostě stojí za to, abych získal jinou perspektivu, naučím se určitě něco nového a bude to pecka. Navíc ho znám, já jsem ho viděl v akci. Takže jako vím, že to bude dobrý. A stejně tak to je s Georgem Colerizem, když tam jedu, stejně tak je to třeba s Joe Navarem, o kterým jsme mluvili, stejně tak je to s Brianem Mendelem, profesorem z Harvardovy univerzity, nebo Sheila Hin, profesorka, když tam jedu, to prostě jako normálně se učím, trénuju a jezdím tam opakovaně, protože vím, že ty lidi jsou dobří. A nám vlastně přijíždí v říjnu Joe Navarro. A Joe Navarro nám přijíždí v říjnu, přijíždí už, myslím, 10.10. nebo co, ale 12.10. na konferenci na Pražském hradě, kde jako nejenom, že bude o tom vyprávět, jo, ale on ty lidi i bude, my jsme na tom domluvení, že on vás naučí během několika málo hodin věci, které můžete okamžitě začít používat. A zase to je neuroplasticity, že on to do vás otiskne. Takže jako pak vyjdete ven na chodbu, potkáte první servírku, jo, a hned může začít pracovat s řečí těla. To je pozvánka, jak blázen. Ale Radíme... Žádný jako sbírání zkušeností na internetu, rozumíš? Rovnou, servírka na chodbě, jasně. A já tak trochu znám tvůj pracovní den, jak umí být dlouhý. Od časného rána až do pozdní noci. Je to takhle běžný jako tvůj jako obrázek pracovní? Nebo máš nějaký volno vůbec? No teď si nepamatuju. To už dlouho nebylo. Teď si nepamatuju, už musím říct, jako, že jedu na rezervu sil, že to na sobě cítím. A že by bylo dobrý spát o něco déle než 4 hodiny třeba. A jako nestěžuju si, ať to nezní, jako, že bych tě lítal, znamená, že já jsem tak šťastný, jo, já dělám super práci, mám kolem sebe super lidi, prostě máme se dobře, tu a ta nám teda jako rozbijou auto, ale budíš, jo, to se stane. A to není jako, že by do tebe ťukli na křižovatce, ne, jenom tak jako, tělám hodí dlažební kostky, jo, to je dobrá disciplína, ale to jsou vlastně marginály a nesmysly, protože jako mě to baví, já jsem tam rád, já jsem rád s těma lidma, k nám chodí zajímaví lidi, chodí nám jako fakt dobří lidi, chytrý lidi, dozví se od nich spoustu věcí, je to vlastně oboustranné učení, takže jako je to super a vlastně já bych byl strašně naštvaný, kdybych dělal práci, kdybych chodil jako zničený a ještě bych spal jenom 4 hodiny. Jo. Tohle je velmi komfortní situace. Ale už v říjnu, 20.10. letím na dovolenou. Wow. Už po 2 letech asi bych řekl. Jaký typ dovolený je pro tebe vlastně vítaný? No, tak já nejsem jako žádnej, tady děláme turistiky a poznáváme kraje a tak, já to mám dávno za sebou, tyhle ty divoký akce. Já tam chci přijet a má to jako několik pravidel. Jo. To první, nikdo z mé rodiny mě neobtěžuje. Jo, opakuju. To řekl do éteru, aby to věděli. Ano, kdybyste to nevěděli, já slyším. Já opakuju. Jo? Neobtěžuješ mě. Druhý, já si přilezu vždycky jako někam na druhou stranu. Ostrova. Na druhou stranu ostrova a jako vracím se jako na jídlo a tak, ale prostě a nechci potkávat žádný lidi, nechci tam žádný křik, nechci tam hrát žádný volejbaly, jo, nebo jako takovýhle jako věci prostě. Ty netančíš večer tak společně? Ne. Ne. Nerecituješ? Ne. To jsou, to jsem, já jsem to viděl normálně, jsme jednou omylem zavítali do Dominikánské republiky. Jo. A tam jsme byli v nějakém hotelu, kde pořádali takovýhle jako večerní akce pro ty hotelové hosty. To bylo, a i jako nějak přinutili tančit v bazénu, nebo co jim to připadalo jako perfektní. A já jsem tenkrát objednával letenky, letěli jsme jinam. Já jsem říkal, že nemůžu se na to ani dívat. Prostě jak hrůzo strašný mi to připadlo. Ale ne kvůli těm lidem, ale jako to není jejich problém, oni jsou v pohodě. Já jsem divný. No a takže a nedělám tam vlastně nic. Jo. A my jsme kdysi byli celá rodina na dovolené na Seychellech na ostrově Deroche. A tam to bylo vlastně jako úplně poprvé historicky, co jsem zažil, když nemáš mobilní signál a internet je fakt blbej. Jo, jakože se ti nic nenačte vlastně, ale každý e-mail se ti tam načítá půl hodiny a tak, takže to zdáš. A i když jsem tam jako velmi jako
dezorientovaně chodil a jako měl jsem podezření, že mi furt něco někde uniká, tak po pár dnech jsem zjistil, že mi asi nic neuniká. A úplně skvěle jsem si odpočinul a pochopil jsem, proč na tenhle ten ostrov prostě lítají známí zpěváci, královský rodiny a tak, že vlastně ty se jako úplně odřízneš od těch jako dennodenních starostí. No a podobnou věc jsme objevili teď jako zase před pár lety a poletíme tam zase, protože tam není signál, člověče. Tam je signál jenom, nebo ne signál, ale i internet ti běží jenom jako když jsi v tom místním baru jejich. Jo, na tom ostrově. To je dobrý marketing. Tam je jako někde nějaký Wi-Fi nebo co, ale jinak jako to jako nejede tam. Takže a já jsem tam i prožil jako věci normálně, ne? Jako, že jsem šel na ledovou masáž, člověče. Já jsem šel úplně jako, že se spálím, že jo? Já nejsem tady prostě žádný snědej typ, byť tak vypadám. Jo? A nějak jako děsivě jsem tam sežehl. Uh-huh. A místní masérka mi říkala, že jako na to mají jako super, já už nějak se to jmenovalo, nějaká jako sluná lázeň nebo co. Já jsem tam přišel do té chalupy. Teď jsem se svlíknul a ona, ať si lehnu na břicho, a ty tam jako dělala takový zvuky, jak kdyby lámala kuřecí kosti nebo co. A já jsem říkal, Radíme, neotáčej se, v nejhorším ti bude dělat akupunkturu prostě kuřecíma kostma. No tak jako, jo, jsi tady prostě blízko, jsi jako tady prostě v nějakém oceánu, tak prostě bude to nový zážitek. A najednou na mě dala jako úplně zledovatělý ručníky, nebo prostě radla, nebo co, jako to na mě hodila, ne, tu věc, a přišla. A já jsem myslel, že umřu. Já jsem to vůbec nečekal. A teď ještě, já nesnáším chlad. Jako mě. Mám neuroplastický zážitek. Já nesnáším chlad. A myslím, že jsem ani v životě tak nahlas a tak dlouho nekřičel. A jsem prokřičel celou tu věc. A já jsem křičel, ona se smála až plakala. Já už jsem pak taky plakal. Pak jsem se i z ní smál. U toho jsem pořád jako ještě řval. Celá rodina se mi ještě dělala prostě. Oni se mají odsedli pak u večeře, protože na tom ostrově může být asi, já nevím, 25 lidí nebo co, ale a všichni se šli podívat, co se tam děje. Já jsem to vůbec nevšiml v té agonii. Jak dlouho to trvalo? Já nevím, věčnost. Ne, to bylo dlouhý, jako jo, to bylo dlouhý, protože ona to furt měnila, jo, ty věci. A furt mi jako, ještě se mě snažila uklidnit, že prej to bude lepší, jo, to s každým novým ledem se to vůbec nezlepší. Jako. Nevím, jestli to pomohlo. Ale zrovna dneska ráno, když jsem jel do televize, tak jsem přemýšlel v autě nad tím normálně, že vlastně bych si to dal znovu. Jo? Že jako takový sebeprznění občas není špatný. Mm-hmm. Že to plánuješ teď od říjnu. No. Uvidíme. Ale jako mám takový cukání, tak uvidíme. Že vytáhne ručník a let, ale možná i dříve. Jo, ale si představte, já si ani neumím představit, jak se dělali v takových těch koupelnách, třeba na táborech nebo v ozdravovách, jak se smotá ten ručník a teď tě tím trefí. Ne si představ, že těhle trefí ledovým ručníkem. A ještě platí za to. A ještě za to platí. V chýši na ostrově. Já už ani nevím, jestli mě pak něčím namazala, člověče. To nám povíš zase dřív. Já jsem byl tak konsternovaný. Ale jako bylo to fajn. No. A díky tomu si nás tam zapamatovali. Tak dobrý. Jako celý rezort se nás zapamatoval. A je to tam super. To je vždycky dobrý. Máš vůbec čas na něco v průběhu pracovního? Vůbec jako dne, týdne, měsíce na nějaký záliby, na nějaký koníčky, na něco, cokoliv jiného? No, tak já vlastně jako na ty svoje koníčky koukám zpovzdálí, takže si já třeba jako když je jakákoliv věc, která souvisí jako s nějakým bojovým uměním, díky tomu, že jsem štrejchnutý tím karate, tak když mám možnost, tak se na to podívám nebo zpětně. A to může být cokoliv. Jo. Může to být judo, může to být řecko-římský zápas, může to být klidně i sumo. Jo, to je, tam jsou ty tlustý lidi, tak prostě jako mně se to všechno líbí, všechno je krásný a já na to koukám, hrozně mě mrzí, že nemám čas vlastně pořádně trénovat a mrzí mě to, ale tak jako na druhou stranu se zas bojím, že kdybych dneska udělal 4 kopy z otočky, tak možná už jako tu nohu nedám zpátky nikdy. No, tak to vyzkoušíme až nakonec potom. Můžeme to vyzkoušet nakonec. No. Okay. Nastavíš hlavu?
Ne, tady na stole, takhle můžeš. To ti říkám rovno. Takže koníčky, jako jenom koukání na televizi? No, něco no, to, tam je? No tohle, a já teď jako přemýšlím, vaření mě baví. Hmm. Vaření mě baví. My jsme to dost podělali. My jsme před pár lety na doporučení koupili přístroj, který se jmenuje Thermomix. Jo? Mm-hmm. A co se tady připřátelé Thermomixu? To je reklama. No, to je jako skutečně skvělý přístroj. Funguje to bezvadně, akorát, že ti to bere radost vaření. Jo, že jako já už prostě už u toho nestojím a jako nemíchám ty cibule a tak. Jo? Takže a ještě jako opět jako vždycky koukají na mě, že je, jak to, že jako to neděláš v Thermomixu, jak to, že děláš bordel, jo, tady. A jsem já rád krájím cibuli, já dobře krájím cibuli, rychle krájím cibuli, prostě a tady ty věci. Já rád jako to mám na té pánvi, rád na to koukám, jak to syčí a tak, takže jako moje velký hobby je vaření a kdykoliv to jde, a aspoň jeden v týdnu takový se najde, tak vařím, protože u toho můžu vypnout a zabývám se něčím úplně jiným. Neběhám, netoulám se po lese jak blázen, jo, nezbírám žádný divný houby nebo tak. Jo. Zbíráš něco jiného? No, teď jsem si to zakázal teda. A co to bylo? No, já jsem sbíral hodinky. Mm-hmm. A svoje nebo jaký cizí? Tak různě, no. Když se mi líbily nějaké hodinky, to stačí, když máš železnou tyč a nedívaj se, jo, tak pak to jde rychle. A pak jsem to zakázal, protože to je jako relativně drahý koníček, když chceš nějaký hezký hodinky. Takže já ani nechodím třeba jako kolem těch výloh. Mm-hmm. Protože já jsem takový, jako, já bych mohl s tím jít na adiktologii asi, protože jako mě to úplně jako přitáhne vždycky ty oči. Jo? A teď já prostě uvidím, ono se to blejská tam vždycky. A ono mě to volá, ta věc. Mm-hmm. Jo, to je prostě jak pán prstenů, rozumíš? Milášek. Jo? Takže já se propasíruju postupně přes tu výlohu dovnitř a pak na to koukám. A takhle jsem třeba jako naletěl ve svým oblíbeném obchodě. Já nevím, je to dlouho, 2 roky nebo rok a půl, ve svém oblíbeném obchodě, kam jsem přišel koupit jenom kufřík. Ten byl drahý. A oni na mě vytasili tam prostě limitovanou edici, kterou udělali nějakou prostě k nějakému výročí nebo co. A oni na mě vytasili, takže tam nastražili tak jako pod úhlem, kam jsem ještě mohl vidět. A já jsem jako začal vysouvat tu hlavu a ty jsem viděl jako ty hodinky, hezký hodinky, funkční hodinky. A tak jako pak jsem k tomu šel a oni jako, že mi je ukážou a já jsem říkal, ne, jako já se jako, já je určitě nebudu kupovat, jenom mi je vyndejte, abych si je potěžkal. Mm-hmm. Tam jsem dal tu rukavici, že jo, ať nejseš prase, ať to neupatláš, ne? A teď jsem je vzal do té ruky a oni se tam přilepili, čověč. Volali jako, ne, to ne. Nevolali nic, to bylo jak pijavice prostě, bylo tam přilepený a nešlo to odělat. A takže jsem jako odešel jako děsivě. S tou rukavicí, jo. Zase jako s hodinkama, když jsem si to zakázal. Mm-hmm. No, ale já se pak potrestám vždycky. Já si zakoupím digitálky, jo. Hle, jsou ani digitálky, vidíš to? A blikaj. Blikaj, dělají všechno a to je trest pro mě zase. Mm-hmm. Ale nosíš je hrdě. No, tak nosím je, potřebuji vidět na čas nějak, aspoň trošku. Hele, ty máš rád i auta, veď? Mám, no. Tady je sbíráš? Já bych neřekl, že sbíráš, nebo od kdy se... Ne, jako, ne, jako že bych běhal jako nakupoval auta tak jako do zásoby, nebo do výlohy třeba, jo, nebo dobře, do vitrínky domácí. Co je sbírání? Hele. No, ale jako auta mám rád dobrý auta, silný auta a máme jich několik, no, tak hezkých. Takže když tě vymlátí ty okýnka, tak máš jezdit čím jenom? No! Ono to je těžký, jako, jo, protože mě zrovna dneska vezou nový auto a proto jsem říkal, holky, jak musíme končit včas. A ono u jednoho auta ti vymlátěj okýnka, z druhého sundáváš značky, protože to přehazuješ, protože já jsem dostal jako dárek značku na přání, takže já si to přehazuju z auta na auto. A pak jako máme takový silný, jako velmi rychlý, sportovní, nízký, tvrdý auto. Jenomže, dámy a pánové, velký překvapení, Radimovi není 20. Jo? Takže já, když se projedu po Praze v tomhle autě, tak z toho nemůžu vystoupit. Což jako vypadá hrozně směšně. Protože já, když lezu z tady toho sportovního auta, tak to působí, jak kdyby strávil celou noc na nějaké děsivé gangbang party, byl tam zavěšený a neúčastnila se toho žádná žena. Jo? Tak já jako z toho lezu. Takže z tohohle důvodu v tom jako nemůžu jet. A kdo s tím jezdí v rodině teda? No, všichni ostatní. Všichni ostatní, jako to působí velkou...
to když nastartuješ, to je normálně, to se ozve dunivej zvuk pekla. Mm-hmm. Akorát, že v tom nemůžu jet, no. Takže to je tak se díváš. No? Takže proto já třeba pro svoje potřeby mám vysoký auto s nášlapným prahem, nekoukej tak soucitně, s nášlapným prahem, abych, když vystupuju prostě, tak jsem mohl pohodlně svést a prostě... A působil tak jako svěže. Mm-hmm. Mě pobavilo, jak jsi říkal, Radíme, není ti 20, ale zase jako není ti 60, jo. To úplně s tím nesouvisí, když tam máš jako natvrdo nakročeno už. Tak. No, takže jo, auta jsou super a já si vůbec neumím představit, a teď jako nic proti tomu zase, ale neumím si představit, že bych měl jako nějaký 1-2 auto, jo, rozumíš, taky ten, jo, nebo 1-6, nebo jo, tyhle ty motory, které jsou jako určitě dobrý, jedou, úsporný jsou a tak. Já prostě věřím v obsah. Já prostě věřím v obsah. Obsah, válce, je to prostě jako dělá tu nějakou nějakou jako drobnou kvalitu v tom autě, i v tom zážitku, jak se to chová, jak to po tebou zní, jak to páchne. Třeba jako nerozumím dieslu. Řeknu ještě jednou, nerozumím dieslu. Ta věc páchne. Zatímco třeba benzín voní. Já když jsem si koupil Teslu. Tam čekáš kam. Ne, tak normálně, já jsem tam začal jezdit a já jsem, Tesla je dobrý auto, Tesla X, prostě je to velký, je to stabilní, je to rychlý strašně, prostě jako úplná bomba a nic se tam neděje v tom autě. Já rozumíš, ty úplně jako, ty impotentní, sterilní, prostě, ty prostě jedeš někam, já jsem s tím jel do Švýcarska a mě, já vůbec nevím, mně to připadalo, kdybych lízal lízátko přes obal nebo něco, jo? To je prostě, nic se neděje. Tak jsem se tam nechal nainstalovat. Dudivé zvuky. Aktivní normálně, fakt jako aktivní nějaký reproduktor na zvuk, podle toho, jak se šlapuje plyn a tak. A ty se jako tam můžeš navolit prostě v aplikaci, jako jestli chceš, aby to bylo 6-válec, 8-válec, 12-válec a tak. A tak jako... Občas bývá legrace, když jako mě napadne, že když jsem v Praze na křižovatce, teď se rozhodnu, že udělám nějaký zvuk, se to jako pustím, no to auto jako zabrblá, jo, to tam začne dělat a tak. A ty lidi na té tramvajové stanici se začnou jako otáčet, ne? A hledají prostě tu Bugatti nebo něco. Je. A nikoho nenapadne, že to je moje Tesla, jako to je úplně, to je jako dobrý. A jako na ty delší trasy, když to dělá ty zvuky, tak je to dobrý, protože tě to udržuje při smyslech. Mm-hmm. No. Takže jo, auta jsou fajn, vřele doporučuju. Udělejte si radost, kupte si auto, který vám udělá radost. Prostě nedělejte tam kompromis. To je... Já si pamatuju, já jsem jednou udělal kompromis. Jo, prostě. Už se chtěla zeptat, jestli je někdy. No, v autech zrovna jsem udělal kompromis a pak mě to, já jsem byl tak na sebe naštvaný celou dobu, co jsme to auto měli. Já jsem, jeden můj velmi dobrý kamarád, jo, a Bulíčku, tímto tě zdravím, tak mi říkal, my se tak hezky oslovujeme, on mě oslovuje různými jako orgány, a není to zrovna játra nebo ledvino, jo. A tak mě oslovil a říká mi, kup si, kdy si konečně koupíš pořádný auto, jo. A já říkám, jo, jsme se tomu začali smát, no, ale výsledek byl, že jsem seděl jako v BMW a objednával jsem si, to byla tenkrát BMW 7 s nějakým děsivě velkým motorem a tak. A já potřebuji, nejenom jako, aby to auto jako dobře jelo a tak, ale aby jako dobře vypadalo, abych se v něm cítil dobře, a to zvenku i uvnitř. A říkám tomu šéf prodejci. Já jsem měl Audi A8 a tam jsem měl barvu, která se jmenovala Chocolate Black. To byla černá a při určitým úhlu dopadlu slunečního svitu se to změnilo v hnědou. A to byla radost tomu autu přicházet, protože se tím měnila ta barva, ono to tak jako na tebe blikalo, bliká, nebliká, černá, hnědá. A on říkám, máme úplně to stejný, člověče. Ale lepší. Máme Carbon Blue. A mě úplně, a to byl prostě ten, já už jsem měl všechno, já už jsem měl jako motor, výbavu, kůži, prostě brzdy, všechno jako vyřešený. A teď přišlo tohle, to byl jako ten závěrečný moment, jsem říkal, tak beru, ne. No a pak se to jdu vyzvednout, to auto. Koukám na to a teď to obcházím ze všech stran. Bliká, nebliká, jo. A já říkám, to je modrý. A ten, co mi to přidal, říkal, no, to je Carbon Blue, no, to je modrý.
A já říkám, a kde je to černý? A on říká, jak černý? Já říkám, no to má nějak být černý a je občas modrý. A on říká, ne, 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 to je modrý a když se sešeří, tak je to černý. A já jako upozorňuji, že jako modrá barva na autech není úplně jako moje favorizovaná barva. Auto má být prostě černý. Jo? Tím, jako jsme tím jsme vyřešili jako ten problém, jo, celý, těch barev. A já jsem to, aby tě to jako nebo bylo to skvělý auto, tak já jsem k němu strašně rád jako chodil. Já jsem prostě chodil tak jako s přimouřenýma očima. Abych prostě nemusel koukat na tu odpornou modrou. No. Mm. A když jsem sedl dovnitř, tak jsem byl jako zase spokojený a šťastný. No. Ale vyřešil jsi to. Jo, to jsem to vyřešil. No. Hele, auta, hodinky, jméno, který všichni znají, skoro všichni znají, tvář známá. Jak to funguje na ženský? My jsme se o tom bavili, než jsme začali. A ono je to jako zajímavé, že vlastně... Já jsem jako pro určitou kategorii žen atraktivní. Jo? Když je trošku úspěšná, trošku starší a trošku single, tak to... A to často, že jako je single... Nebo to jak moc trošku. Není velký překvapení. Tak to opravdu jako na to působím jako magnet. Takže to je fajn. Jako mladší dámy, oni jako... Buď jako vidět, že si přišla vlastně pro kabelku. Dáš, no a nebo na mě kouká jako na pedofila, jo? Takže to je jako těžký. A pak ještě jako zajímavý mě třeba jako některý úspěšný podnikatelky doporučují třeba jako svoje dcery. A nevím, jo, že... Jako jsi dobrá partie. No, že prostě Aneška je šikovná holka. A to se mi sepne trošku alarm. A třeba mi ukazuje i fotku Anešky. Už jako to mi přijde bizarní teda, ale ukazuje ti fotku Anešky. A ty fotky jsou focený ze zhora. Jo. A mě normálně prozradil jeden můj kamarád, který jako aktivně se pohybuje na sítích, kde může vést nezávaznou sociální diskuzi nebo dialog. A teď jako ve slangu se tomu říká třeba Tinder. Ten mi říkal, Radime, prosím tě, když má všechny fotky ze zhora, jo, ale všechny, prolistuj to, neudělej ten přešlap, tak připočti hned plus 15 až 20 kilo. Jo. Takže já jsem to nikdy neuvěřoval, ale jako když mi někdo ukazuje fotky nebo posílá a jsou focený ze zhora, tak začnu mít dost velký podezření, že to nemusí být aktuální, anebo je to zkreslený. Že to je takový přirozený Photoshop. Takže taková je situace. Jo. Taková je situace a jako víš, já nemůžu ani, já bych jako i tu a tam se třeba jako chtěl seznámit nějak, tak trošku, rozumíš? Jenom, že když tam seš do 11 a ráno ve 4 stáváš, tak to už jsem jako zase starý na to, abych podstupoval jako nějaký divoký akce, takhle jako v 11 ještě v kanceláři, jen tak jako na prudko bych řekl, že? Mm-hmm. To je třeba v podstatě pozvánka, ale to už jako, trénink vyjednávání. Jo, to už ani není. To je snad horší, než tenkrát na tom táboře. Ale mě by zajímalo, Radime, protože ty jsi to tak jako teď ty jsi to tady řekla jako na ženy, jo, ale obecně já to rozšířím, jo, a ne snad z hlediska jako pro koho, jako jak to funguje na ženy a muže, ale zeptám se, protože já vždycky říkám, že jsi tak trošku jako ústřice, jako buď jako miluješ ty ústřice, nebo nesnášíš a nic moc mezi tím. A je to tak trošku tou jako vyhraněností těch názorů, ty tví tady baťuškáři a všechny ty kompromisy. To nejsou mý baťuškáři, to nejsou mě, to jsou jejich baťušky. Tvoje výrazy. A mě by vlastně jako zajímalo, jestli existuje i jiný Radim. Jestli existuje takovýhle ten Radim, který to nemá takhle vyhraněn, nějaký jiný, který ho třeba tolik neznáme. To si myslím, že by spíš jako měli říct lidi, kteří mě znají líp. Třeba Lucie by mohla jako popsat, jakým máme vztahy, jestli jsem vůči ní vyhraněný a nadávám jí do levicových extrémistek s baťuškem. To by musela být, což jako baťužek. Takže to by mohla posoudit ona. to tak jako nevypadá, tak já příliš nesoudím lidi. Mm-hmm. Já respektuju, že to má jinak. Často s tím nechci mít nic společného. Ale už jsem i díky teda vyjednávání jsem odrost tomu,
abych a priori prostě uvažoval o někom, že je debil jenom proto, že má 186 kg nadváhu, je vošklivý, má baťůžek a nesprchuje se. Hmm. Jo, to ještě jako neznamená, že to je špatný člověk. Hmm. Takže tak, no a Lucie, ty musíš říct, že mě znáš, já nevím. Já se znám jenom v dobrým, jako jo. Já to možná nanaviguji jako zajímavé věci, protože vím, že s Radimem spolupracují lidi, kteří jsou neslyšící. Mm-hmm. A má třeba úžasnou kolegyňu Janu, kterou tímto zdravím tady do toho spadlýho mikrofonu. Jo, ona si to poslechne, no. Přesně tak. Ale já to řeknu. Natočili jsme dobrý podcast, poslechni videocast, si to. Videocast, Radim. A jak jsi se dostal ke znakový řeči? Jak jsi se dostal týhletý spolupráci? Hele, protože to není úplně standardní. No tak nevím, to je zase jako, jak se dostaneš japonštině nebo něco. No nevím, to se dostaneš japonštině. No to se dostaneš, to se seznámíš si zajímavýma lidma, prostě třeba z Japonska, nebo třeba neslyšej. A vlastně, aby se s nima domluvila, tak jako začneš jako něco dělat. Jo? Tak jako lámaně anglicky mluvit na neslyšící je blbý. Jo? Takže jsem začal tím, tenkrát, že jsem se naučil prstovou abecedu, obouruční, a to jsem si myslel, že to je ono. Pak jsem najednou zjistil, že existuje jednoruční, mě jako celkem vyděsilo, teda, tak to mi přišlo už komplikovanější. Pak jsem zjistil, že existuje ještě abeceda tělová. A když celý tenhle ten systém jsem se naučil, byl jsem na sebe hrdý, tak jsem pochopil, že ničemu nerozumím, protože jako existuje něco jako znakový jazyk teda. A no takže postupně takhle jsem se k tomu propracoval vlastně s lidma okolo sebe a oni ti dávají nový rozměr života, jo, protože bez ohledu na to, jaký jsem kapitalista, tak rozumím tomu, že jsou lidi, kteří prostě nemají stejnou startovací čáru a nemůžou za to. A není to jenom zdravotní postižení typu neslyšící, nevědomý, vozíčkář, ale jsou to lidi, kteří pocházejí z nějakých komplikovaných situací nebo z komplikovaných sociálních skupin. Nebo jim třeba někdo děsivě ublížil, nebo prostě jako se blbě narodili, třeba s blbou barvou pleti. A protože tomu rozumím a protože zrovna ti neslyšící, protože se mezi nimi pohybuju strašně dlouho, tak jsou můj blízcí, tak jsem udělal i tu zkušenost, že když jim pomůžeš, když je jako posuneš na tu stejnou startovací čáru, tak oni vlastně nemají handicap. Oni to používají jako svoji výhodu. Takže když jsme mluvili tady o Janě, tak co já se svým body language a čtení řeči těla, jo? To já jsem baťuškář proti ní, co ona jako vyčte a umí. Právě proto, že ty lidi neslyší. Mm. Takže ona reaguje na ty mikropohyby, na prostě mikrovýrazy a velmi jako dobře dokáže odhadnout, kdo jak se cítí, jak mu je. I mě na to třeba upozorní u nás. Takže to je ten důvod. A jako nesnáším takový ty plastický charity, jo, kde ty lidi jako vysívají různě, prostě kupte si kytičku a kupte si tamto. Já říkám vždycky, udělejte to. Jo, prostě jako vemte ty lidi k sobě, zaměstnejte je, prostě berte, jenom, že jazdím, učit děti z dětských domů vyjednávat a trénuju a spolupracuju s organizacemi, které prostě zajišťují bezpečí a vodu třeba po celém světě. A potřebují peníze. Tak já říkám, tak o tom nemluvte a nedávejte si prostě transparent na tričko, ale prostě to jenom dělejte. A pak ještě jako úplně opačný pol, co teda jako mě, a to mě dokážou nasrat, tyjo, že bych jim rozkopal držky všem. Když jednou za čas řekneme, že tohle to děláme prostě, anebo vyzvem ty lidi, ať podpoří nějakou dobrou věc, dobrý projekt. A ozvou se tam normálně jako levicoví superkomunisti, ale a začnou říkat, že Pařík si na tom jenom dělá PR. Mm. Jo, tak jako to je podle mě urážka největšího kalibru, největší úboha, ale moje velmi dobrá kamarádka Markéta Svatošová, tímto tě zdravím, Markéto, tak mi řekla jednou památnou větu. Jo. Radíme, pamatuj si, že každé dno má ještě sklep. A každý sklep má ještě žumpu. Takže když tohle si vybavím, tak si řeknu pak, že ty lidi jsou jenom chudáci. Mm. Mm-hmm. Za tohle díky, protože to byl takovej můj pohled na tebe, který možná lidi tolik neznají, protože ty umíš být přísnej, náročnej, některé kolegyně i pláčou, ale zároveň dokážeš být nesmírně velkorysej. Lidi se od tebe dokážou naučit hrozně moc. Já se začnám stydět. že by se červenal, Radim. A je to s tebou hrozně prýma. Ale Radime, děkuju moc, že jsi tady s náma byl. Bylo to skvělý, jako obvykle. Nasmáli jsme se zase dost. Hodně. No, hodně. A těším se při všech těch dalších příležitostech na viděnou.
Děkujeme moc. Já moc děkuju za pozvání, fakt si toho vážím. Doufám, že jsem tady neudělal nějakou ostudu, že si ho se vždycky bojím. Určitě jo, proto tě zveme. Jo, mě potom celá rodina ještě jako vždycky 12krát kritizuje. A já mám dotaz. Před váma leží nějaký papír, co to je, udání na mě, nebo co to je? Jo, to pak podepíšeš. To až nerozčopneš tu hlavu, tak si ty třetí otázce. To chystáme preventivně. Tak, no, a pak s ním povídáme něco jiného, víš, jo, to tak je. Jo, OK. Tak děkuji za pozvání, je to s váma legrace a těším se, hele, těším se, až přijdete k nám a uděláme tu party. Wow. To bude skvělý. Děkujeme, radši. Měj se báječně. Čau. Ahoj.